Dovolte mi, abychom vás přivítali na takovém krásném happeningu. Tentokrát to není závody, jak jste zvyklí, ale dneska se nám tady potkává hned několik akcí dohromady. Je krásné, že se nám potkávají v době termínu, kdy město slaví už během tohoto roku své velikánské výročí městské i založení. No a my jsme se do toho trefili i našimi výročími. Pro letošek asi co bylo takové největší gro, nejdražší a nejkrásnější je to, že náš oddíl má 33 let trvání. No a v rámci tohoto výročí jsme si připravili to, co nám tady po dlouhá léta chybělo, to jsou tréninkové schody. Nazvali jsme to Schody do nebe, oslovili jsme bývalé atlety, současné atlety, sponzory, kamarády, přátelé. No a tak vznikla myšlenka, abychom si víceméně zafinancovali tu krásnou věc, kterou tady vidíte za mnou.